Po prvním kole patřilo Petře šesté místo. Disciplíny chce se soustředit především na ty technické, vzhledem k tomu, že jí nechce hovořit, co je pro ní priorita, zdali celkové vítězství a obhajob. A náskok 42 setin vypadá velmi dobře směrem k tomu. Mírně se záklonem, ale Vlhová půjde na první místo. A to s velmi slušným náskokem 42 setin. No a pokud jsme před pár okamžiky zmiňovali, že čas Kamile Rastové byl tím nejlepším druhém kole. Viktorovou. Třikrát už tady dokázala Šifrinová obří slalom vyhrát. Z Kurševelu. A centimetrů daleko blíže k tyči. Hned se to promítlo na mezičasu. 1.50. vítězství už je na spadnutí. Sice teď malinko polevila, ale ví a Mikaela Šifrinová se stane po 72. ve světovém poháru vítězkou. Druhá nejrychlejší jízda v kole druhém celkově 2.15.30.